Dobrý den, dámy a pánové, Patr Kurban vás vítá u dalšího komentáře pro FX3.cz. Takže minulý týden americký dolar posílil proti všem hlavním měnám s výjimkou australského dolaru a s výjimkou sterlingu. To posílení sterlingu bylo docela rychlé a dramatické, zvlášť proti tady japonskému jenu a proti švýcarskému franku. To je taky graf, na který už jsme se nepodívali docela dlouho, takže pak, když nezapomenu, tak se podíváme. Vlastně to posílení přišlo po tom, co na trh pronikly zprávy z Centrální banky Anglie, že během několika následujících měsíců dojde ke snížení monetárního stimulu. To samo o sobě už je docela jako významné, ale ta komise MPC, to je ta komise, která rozhoduje o sazbách v Anglii, tak ta zdůraznila, že to navýšení bude rychlejší, než v současné době trh předpovídá. Celkově k té otázce sazeb, prostě můžeme říci to, že všechny centrální banky G10 se budou snažit velmi brzo navýšit sazby, nebo některé z nich už prostě s tím navyšováním začaly a budou chtít navýšit sazby alespoň prostě párkrát a to nejenom proto, aby trošku znormalizovali sazby na trhu a jako fungování na trhu, ale také z toho pragmatického důvodu, že až přijde nějaká další recese nebo další krize, tak prostě budou potřebovat na to nějak reagovat. No a že když máte sazby na nule, tak to se potom reaguje že, docela těžko. Druhá věc, která významně ovlivnila trhy minulý týden a hlavně tedy sílu amerického dolaru, tak byla spíše taková politická. Já jsem se tu minulý týden zmínil o tom, že mnoha měsíční oslabování amerického dolaru by mohlo skončit, kdyby se podařilo prosadit daňovou reformu a zatím ta jednání opravdu jako překvapivně jsou produktivní a údajně by k publikování detailů, co se týče té daňové reformy, mělo dojít 25. září. Americká inflace trošku rostla rychleji, než se očekávalo, ale jako v poslední době mnohokrát opět došlo, došlo ke zklamání v formě nízkého růstu mest. Takže celkově bych považoval ten vliv za takový neutrální. Co se týče zpráv na nadcházející týden, v pondělí není nic, v úterý brzo ráno máme zápis z posledního zasedání Australské centrální banky. Ve středu v noci je HDP z Nového Zélandu a rozhodnutí o sazbách v Japonsku a týden potom zakončíme evropskými indexy PMI a inflací v Kanadě. Nejdůležitější teda bude středeční rozhodnutí o sazbách ve Spojených státech. Osobně očekávám, že nenavýší, spíš bude důležitější ta tisková konference, která jako vždycky začne o půl hodiny po tom samotném rozhodnutí. A co bude také důležité, tentokrát budou publikované ty, ty odhady vývoje ekonomiky. Takže uvidíme, jak nám změní ten, ten velmi známý, ten tečkový graf. Když se teda podíváme na grafy, technicky, tak tady ten odhad toho pásma prostě těch 2040 až těch 18, 70, 70 docela vyšel. Myslím si, že je dobrá šance, že zůstaneme v tom pásmu i další týden. Samozřejmě uvidíme, že s čím přijde Fed, ale většinou, když prostě je takovejhle, takov, takovejhle uptrend, tak vlastně málo kdy dojde k takovému tomu okamžitýmu obratu a pádu. Jo, většinou máte že jo, růst, a vlastně ten růst je poměrně už dlouhodobý, to je pra prakticky celý rok, no, a potom teda konsolidace, může to být několik týdnů, několik měsíců, a teprve po té konsolidaci se trh rozhodne, jestli teda bude pokračovat v uptrendu, nebo jestli dojde k nějakému hlubšímu retracementu. Takže proto se domnívám, že tohleto pásmo, by mělo zafungovat i, na, i následující týden. Samozřejmě pak, když prorazíme tuhle tu hodnotu, řekněme, ale posunu, posunu teď uh, trošku vejš, Myslím si, že ta důležitější zóna teď bude těch 20,60 až prostě 1,21. Pak, když bychom prorazili nad 1,21, tak prostě ten uptrend pokračuje a kdo ví, kdo ví, kde se zastavíme. Ale myslím si, že je dobrá šance, že neprorazí. No a na zároveň tady vlastně zvýšila se nám důležitost těch... Tí, té rezistance kolem 2060 a zároveň se nám zvýšila důležitost toho supportu, protože už jsme ho tady otestovali dvakrát. Pak, když bychom prorazili to, teď už trhy otevřeli, proto máme tuhle tu malou svíčku tady, to je ta nedělní svíčka, takže vlastně pokud bychom prorazili pod čtvrteční minima, tak bychom se vrátili minimálně na těch 1730, nebo 1713. Ale Myslím si, že to pásmo vypadá docela solidně. Schválně tuhle tu zónu, aby, aby jsme to trošku pročistili. Tak jednu dáme sem, druhou dáme sem. Uvidíme, jak to trh bude respektovat. Ten odhad na euro, to odhad pásma na euro vyšel velmi dobře, odhad pásma na sterlingu nevyšel vůbec. Tady prostě sterling prorazil, co se dalo. Dostal se na velmi důležitý hodnoty nebo nad ty důležitý hodnoty a vlastně tady otevřela se nám cesta prostě kdo ví kam. Tady jediný graf, nebo jediná, jediná zóna, kterou si můžu tady vyznačit je, je tahle. Potom si můžeme vyznačit těch 46, to je taky pěkná zóna. No a naopak já bych teda smazal tuhle zónu, trošku si to zase pročistíme tady. Vlastně tady právě tohle je důvod, proč je potřeba se koukat na ty dlouhodobější grafy. To na tom týdenním grafu, vlastně my jsme tady měli že, tuhle tu buliš svíčku, Další týden jsme prorazili nad maximum té buliš svíčky a zůstali jsme to minimum bylo prakticky na stejný úrovni jako to předcházející minimum. Potom předminulý týden došlo k tomuhle tomu velkému pohybu nahoru a ten, ten pohyb teda teď pokračoval. Teď už jsme poměrně daleko od toho klouzového průměru. Jsme prostě 500 bodů od toho klouzového průměru 10 a to už začíná být docela, docela hodně, ale to samozřejmě neznamená, že nemůžeme jít dál. Jo, zvlášť na Sterlingu, což je poměrně volatilní měna, tak tady prostě můžeme, můžeme se dostat na těch 38,60 velmi snadno. Jako nepodceňujte to, když uvidíte prostě velký pohyb, tak to nenutně znamená, že, ten, že přijde obrat. No. Ale tady vlastně bylo vidět, že na tom týdenním grafu, ten bullish trend je takový zřetelnější než na tom eh, denním grafu. Vlastně na tom denním grafu, eh, kdyby, jsme, kdyby jsme, zrušili těle těch předcházejících prostě sedm svíček, tak eh, tady bylo velmi racionální vstoupit třeba do shortu na těch 32,60 a mít prostě něco nějaký jako menší stop loss. Nicméně tady vlastně jsme ve, ve, ve čtvrtek jsme prostě prorazili naprosto jasně, jako bez, eh, ani jsme se neohlídli a po, prostě pokračujeme dál. Většinou díky tomu, že trh uzavřel tu týdenní svíčku takhle blízko maxima a vlastně i na denním grafu jsme uzavřeli takhle blízko maxima, tak většinou po takovýhle svíčce následuje další, další zelená svíčka. Takže ten, ten uptrend nemusí být u konce. Chtělo by to long, jenomže otázka je, že kde chcete do toho longu vstoupit. No? A vstupovat do longu na prostě 36 po takovýmhle růstu, to už je docela daleko. No, takže mně se to osobně teď prostě tady nelíbí a já bych byl raději bez pozice. Kdybychom se dostali třeba na těch, na těch, čtyři, na těch 38,60, tak minimálně aspoň tam prostě zase máme nějaký důvod pro vstup. Ale tady vlastně tady není, tady není, na grafu nic, co by nám ukazovalo, že bychom mohli vstoupit do krátké pozice. A těch 1,46 by se mi líbilo velmi výrazně víc než těch 1,38,60. Protože prostě tady těch maxim je výrazně víc. Takže to je sterling, potom švýcarský frank. Švýcarský frank jsme se vrátili. Tohleto maximum je pravda nad tím předcházejícím maximem, ale celkově, že by to tady vypadalo nějak super, prostě to se říct nedá. Jsme pravda nad těma třema klouzovými průměrama, jsme pravda nad tou zónou 95-50, ale prostě mně se tenhle graf nelíbí, protože Nejsme v jasném trendu, prostě tady, že tohle tady evidentně konsolidujeme už prostě čtyři měsíce. A když dochází k takovéhle konsolidaci, že tak prostě fajn, můžeme vstoupit na 97,50 short, na 94,50 long, dá se to. Ale mě se prostě tady, mě se do tohohle toho páru nechce vstupovat. Jo, dolar proti japonskému jenu, tady byl velmi důležitý týden, protože jsme prorazili nad to předcházející maximum. Takže vlastně po relativně dlouhé době, co se vytvářely nižší maxima, nižší minima, tak najednou máme vyšší maximum. A to vyšší maximum nám, nám vlastně mění situaci v tom, že už si můžeme kreslit nahoru mířící trendovou čáru. Předtím, prostě kdo ví, jak dlouho, všechny ty trendové čáry byly, byly dolumířící. Takže cena je nad. Ta páteční svíčka vypadá docela dobře. Teď už ta, ta nedělní svíčka uzavřela, tohle, to už, tohle už je ta další pondělní svíčka. Máme, mini, máme nižší minimum, ale vyšší maximum. A pak, když bychom prorazili nad maximum, tak by to vlastně potvrdilo ten růst. Já si myslím, že ta zóna, která, na kterou jsem mnohokrát upozorňoval těch 111,80, že by nám mohla tu cenu udržet pod kontrolou, ale pak, když bychom prorazili, tak se nám opravdu odevře cesta minimálně na těch 114,30. Možná ještě dál. Takže pro mě tahle zóna 111,80 je teď kritická, ale díky tomu, že jsme prorazili na denním grafu nad to předcházející maximum, tak já bych se tohleto snažil koupit a po, kdyby jsme prorazili zpátky třeba, na, třeba k těm 1.09, tak potom ten potenciální profit je poměrně zajímavý. Vlastně tady bychom mohli prostě riskovat 100 bodů a potenciál je 530. No. Takže tady to vypadá dobře jeny, nebo japonský jen, nebo všechny páry s japonským jenem jsou na docela zajímavých hodnotách, rozhodně se vyplatí je teď sledovat. Když už jsme u toho jenu, podívejte se, že měl jsem tady vyznačených 151,70, to je to předcházející minimum a vlastně díky tomu, že už jsme skoro tam, tak pak, když jste měli nějaký prostě long, tak myslím, že je dobrá, dobrá situace k tomu uzavřít aspoň část té pozice, Jinak prostě máme že nahoru mířící e, trendovou čáru jako support a pak máme tady e, tyhle ty tři maxima, které nám dávají prostě trojitej strop. Po průrazu se nám tahle rezistence změnila na support, takže vstoupit do longu na těch 147,30 e, by vypadalo docela dobře. Uh, australský dolar. Já uh, jsem tady říkal, jak se mi nechtělo vstupovat do shortu na základě této svíčky, no, uh, evidentně jsem mohl, ale uh, zase celkově, když se, na ten graf podíváte, tak ona se až tolik věcí se nemoc nezměnilo. No, pořád ty tři klouzové průměry mířejí nahoru, pořád jsme, pro, prostě pořád jsme, pořád jsme v uptrendu, to minimum, je pořád ještě nad těma předcházejícíma minimálníma hodnotama. To znamená, že pokud si zakreslíte trendovou čáru, a ať už ji zakreslíme takhle, a nebo prostě, nebo takhle, tak pořád jsme nad tou trendovou čárou. Jo? Takže zatím se nám tady nic moc nezměnilo. Já si myslím, že tím, že jsme tady měli tenhle ten menší retracement, on zase tak velký nebyl, tady to, bylo, to bylo opravdu 100 bodů, jo? z budů dobrých, ale myslím si, že spíš dávalo smysl prostě vstoupit do longu a uvidíme, jestli, prostě, jestli se dostaneme zpátky někam třeba na těch 80-50. Ale dokud ty klouzové průměry míří takhle nahoru, tak bych nic neměnil a prostě pořád bych raději nakupoval samozřejmě otázka je, že kde mít stop loss, většinou se stop loss dává po ten klouzový průměr 30 nebo na nějakou, prostě, na nějakou logickou zónu, na nějakou zónu supportu. V současné situaci měl bych stop loss pod, pod tím minimem ze čtvrtka. Co se týče take profitu, tak se myslím, že cílovat prostě 80, 55, 80, 60 by dávalo logiku. Jo, tady máme tohleto maximum, proto tady máme těch 81, 60. Tam by se potom dalo přemýšlet o shortu ale je to pořád 160 bodů daleko, takže do shortu zatím ne. Novozelandský dolar, relativně taky prostě nic moc se nám tady nedělo. Jo. Celý týden jsme konsolidovali, to pásmo nebylo zase až tak velký. Jsme pravda nad těma třema klouzovými průměrama a to je pro mě důležité v tom, že vlastně my jsme tady měli, jsme tady měli tuhle tu nahru mířící trendovou čáru, po průrazu prostě byl short a Trh šel dolů poměrně daleko, vlastně toho ze 73,60 až na 71,50, možná ještě, ještě, vo, ještě vo, e, pár bodů níž. A vlastně tečkon vrátili jsme se do těch klouzových průměrů, tady jsme dva týdny konsolidovali uvnitř nebo kolem těch klouzových průměrů. Ty klouzové průměry jsou tečkon, řekněme, horizontální, s tím, že ten rychlejší, ten modrej, už začíná mířit nahoru. A pokud bychom vytvořili nový maximum, jako vyšší maximum, tak vlastně zase si můžeme začít kreslit nahoru mířící trendovou čáru. To, že tohleto minimum je nad tím tímhletím minimem, tak to značí, že si můžeme nakreslit nahoru mířící trendovou čáru takhle. Takže už teď máme důvod pro to, myslet si, že tady začínají longy dávat smysl. A pak, když by se ukázalo, že bychom prorazili nad to maximum, tak by se nám to potvrdilo, No a potom vstup na 72,80 do longu by dával logiku. Dolar proti kanadskému dolaru. Relativně nic moc se nám tady nedělo. Vlastně to, to celkový pásmo bylo poměrně malý. Prostě nějakých 100 bodů. Všimněte si, jak ten trh prostě neví, co dělat. Jo? Jak, jak ty, ty stíny jsou dlouhý na obou dvou stranách. Jsme v downtrendu, jsme pod těma třema klouzovýma průměrama. To znamená, že... Když se podívám na tenhle ten trh a vidím tu nerozhodnost, tak prostě trh neví, co dělat, tak bych radši měl short, protože jsme v downtrendu. Jestli, jestli prostě trh čeká na to, aby, aby jako se k němu dostali ty close průměry, že? tak to se dá těžko odhadnout. Zakreslete si třeba to maximál, maximum a minimum z předcházejícího týdne, to jsou většinou důležité hodnoty, ale prostě zatím, když se podívám na takovýhle graf, tak to jsou shorty. Euro proti sterlingu, tady teda obrovský pád, který jsem uh, taky nečekal. Ono zase, že jo, euro nám relativně nikam moc nešlo, nebo prostě ten pád nebyl nějak výrazný, ale růst na sterlingu byl dramatický. To znamená, že celkem logicky euro proti sterlingu šlo dolů. A ten retracement je docela dobrý, schválně se podíváme, Jaký tady máme? No, teď jsme na 50%, relativně nám tady nic moc nekoresponduje, takže ten FIB můžeme smazat. Myslím si, že pokoušet se tohle nakoupit, tak to by, to by mohlo skončit nedobře, ale zároveň si myslím, že není zase až tak daleko místo, kde ten long už začínal dávat smysl. Myslím si, že těch 87.30 je, začíná vypadat dobře a když, bude, když vstoupíte do pozice po, řekněme, na půlku nebo na, na, třetiny, tak můžete mít prostě v každých 30 bodů třetinu, no, máte, máte, dalších 90 bodů jako k dobru, No a samozřejmě, pak, když prostě trh půjde dál, tak jako můžeme propadnout až kdo ví kam, ale myslím si, že měli jsme, že tenhle ten pomalej růst, rychlej pád, Teď by to chtělo konsolidaci, bullish svíčku, long a potom e, návrat zpátky na nějakých 92,60. E, uvidíme, že jo, to, je, to, je, ten technický pohled. Uvidíme, s čím nám prostě přijde Centrální banka Anglie, pak když je opravdu zvýšej, e, tak by Sterling mohl ještě dál posílit, ale já už jsem zase mnohokrát viděl situace, že prostě e, všichni nakupovali tu měnu že jo, před navýšením sazeb a potom hned, jak navýšili sazby, tak se prostě začala prodávat. No, takže nemůžete se na to spolehnout. Pak máme ty dluhopisy. Tady došlo k průrazu pod. Tahle ta čtvrteční svíčka vypadala docela dobře. Páteční svíčka zůstala nad tím minimum ze čtvrtka. Mně by se líbilo, kdyby jsme se teď odrazili a prorazili nad to páteční a čtvrteční maximum. Tam by to byl další long. Pak když je prorazíme, tak bez pozice a spíš bych čekal zpátky na třeba na těch 124,70 na long. Sterling proti australskému dolaru, no tady taky, prostě ten pohyb byl poměrně velký, takže jsme úplně prorazili úplně jasně tyhle ty, tyhle ty zóny rezistancí, které většinou fungují dobře, ale prostě ne, ne vždycky. Myslím si, že Díky tomu, že ta svíčka je uzavřela takhle silně, tak by měla následovat po ní další zelená svíčka. Takže já bych tohle neprodával. Sterling proti novozélandskému dolaru, aspoň kdyby nic jiného, vlastně tak tady nám to do, jako dopadlo dle očekávání. A pak, když jste vstoupili že na, těch, na těch 79, tak vlastně já jsem cíloval, myslím, 89. No, na těch 89 prostě je to ještě 300 bodů, nebo necelých 300 bodů, ale prostě. Jestli, jestli, jste, jestli, jste, vstoupili na 79, tak teď máte přes 700 bodů profitu a to už je, to už je velmi solidní. Jo, takže mít take profit někde prostě blízko maximálních hodnot těch předcházejících. Jo, myslím si, že těch 89 tady vypadá, 88, 50, jo, to už nakonec těch 50 bodů zase nehraje takovou roli. Můžete to tam uzavřít kompletně celý, Kdybychom prodazili e, níž, řekněme na těch 82, 80 nebo 83, prostě někam do téhle té zóny, tak tam bych to klidně znovu nakoupil. Myslím si, že tady to vypadá docela dobře. E, Sterling proti kanadskému dolaru, tady, tady to vypadalo dobře na short. Vlastně my jsme se vrátili do těch kouzových průměrů. Tohle to byla ta poslední svíčka z minulého pátku. Malej, malej, k malému pohybu dolů tady došlo, nicméně pak jsme se prostě odrazili nahoru a vlastně tím, že tahle ta zelená síčka prorazila nad maximum pátku, tak tím se celá ta, celý ten setup jako přestal, přestal být platný. No. A ani tady bych to nechtěl, bych to prodat, ale na Lonku je pozdě, takže tady prostě bez pozice. Ropa, tak ta nám prorazila. My jsme tady měli opravdu jako pěkně vytvořenou tuhle dolomířící trendovou čáru. To je trendová čára, která vlastně fungovala prostě skoro celý rok, že nějakých sedm nějakých měsíců fungovala, jo. Ale teďkon evidentně ji můžeme, můžeme ji smazat nebo já ji tam ještě nechám, ale trošku jsem ji upravil, aby to tak jako vypadalo lépe. A myslím si, že teď v ideálním případě, tohle je že bullish breakout, chtělo by to, aby se cena vrátila na 48,80. To je nejenom tohleto předcházející maximum, ale zároveň prostě ta dolumířící trendová čára. Takže pro mě, kdyby jsme se dostali do této zóny, tak by to byl pěkný long. Ale vlastně tím, že tady došlo k průrazu, já ty Breakouty jako nemám rád, protože jich je spousta falešných, ale ty na, to otestování a návrat na ten support a odraz, tak to, to naopak preferuju. Takže tahle zóna je pro mě hodně důležitá a rozhodně ji budu sledovat. Euro proti australskému dolaru, tady taky prostě konsolidujeme už relativně dlouho. A až tady dojde k průrazu, tak si myslím, že ten průraz bude důležitý a kdybych si měl vybrat, tak si myslím, že k tomu průrazu dojde nahoru. No. Mít, mít buy stop na nějakých 1,50, tak prostě nechat trh, aby ten buy stop vyplnil. Zlato, tady vlastně byla ta situace, že evidentně jsme v uptrendu, byli jsme na prostě 13,50, a já jsem tady říkal, že se mi nechtělo vstupovat do Longu na 1350, protože se můžeme velmi snadno dostat na 1300. Teď kontra k tomu menšímu retracementu došlo, ono zase jako je to 30 dolarů, takže nějakej, není to žádný dramatický pád, jo, ale prostě na to, aby ten uptrend zůstal jakoby zdravý, aby prostě mohl pokračovat dál, tak potřebuje mít tyhle ty retracementy. A vlastně tenhle ten retracement by nám mohl umožnit vstoupit do toho rozitého vlaku. Myslím si, že to pásmo na další týden bude těch prostě 1310 až 1350. No a kdybychom se dostali na těch 13, tak by se to dalo koupit. Ty německé akcie tak teda po tom průrazu nahoru, vlastně tady jsme měli tu dolumířící trendovou čáru, kterou jsem smazal, po průrazu vlastně se ta, ta dolumířící trendová čára změnila že jo, na support, zůstali jsme tam, zašli se nám překřižovat ty tři průměry, trh opravdu šel nahoru, ale tohle je taková ta blbá situace, kdy eh, zaprvé mně se nelíbějí ty svíčky, jak to jsou akcie, tak prostě ty svíčky vypadají blbě a eh, navíc mně se prostě do toho nechtělo jako fundamentálně. No a to už vůbec nemluvím o amerických akcích, jo, a ty americké akcie to je to je prostě uh, příklad toho, jak ať si o nich myslíte jako cokoliv, tak prostě tohle se nedá prodávat. No. Tohle se dalo prodávat v situaci, kdy jsme tady měli. Uh, tady jsme měli, ten, uh, tady jsme měli jednu dlou... Uh, to bylo snad. Tam, tak kde to. Uh, si pamatuju, že tady jsme měli jako velmi pěknou, velmi pěknou zónu rezistence. Možná, že to byly tyhle ty zóny kolem eh, 24, 70. Možná už je to dál, už no, si to nepamatuju, to je jedno, ale prostě jakýkoliv pády vlastně k jakýmukoliv pádu tady došlo, tak se to vlastně hned koupilo. Jednou tohle to bude vynikající short, ale prostě tenhle ten, tenhle ten graf se nedá prodat. Tohle je, je graf, který se dá jenom nakoupit a vstoupit do shortu se dá pouze na základě nějaký opravdu pěkný bearish svíčky a potom ten, ten pád jednou bude opravdu pěkný, protože teda když se, když se podíváte na měsíční graf, tak vlastně tohle je graf, který prostě ten uptrend je tady zřetelně silný. Až jednou k tomu, k tomu průrazu nebo k tomu obratu dojde, tak ten obrat bude velmi rychlej jak se říká, že vždycky jakože nahoru se jezdí eskalátorem a dolů se jezdí výtahem. No. Prostě vždycky nahoru ten trh jde pomalu a potom dojde k tomu rychlému obratu. Takže ten obrat jako bude rychlej, ale prostě chce to nějaký retracement, protože prostě ten trh že nemůže jít nahoru do nekonečna. No. Nicméně prostě prodat se, to, prodat se to nedá, protože prostě tenhle trh je naprosto nesmyslný. Euro proti japonskému jenu Tady máme euro proti japonským. Tady to se dá taky nakoupit na 131.30. A poslední bude australský dolar nebo zeelandský dolar. Vlastně tady, my jsme se, já jsem tušil, chtěl nakoupit 10.20 nebo 10.30. A pravda, jsme prostě nějakých 60-70 bodů daleko. No, ale myslím si, že pořád je dobrá šance na to, že se vrátíme do tohohle toho, toho pásma velmi často trh prostě jde nahoru a vlastně pak začne konsolidovat a teprve potom se rozhodne, jestli prostě chce pokračovat v tom uptrendu nebo jestli dojde k obratu a dojde k pádu. A teď vlastně jsme tady, jo, takže za takovýhle situace já bych prostě nechtěl vstupovat do shortu na takhle nízkých hodnotách přesně na tom, na tom klouzovém průměru. Jo, všechny tyhle ty maximální hodnoty, všechny, všechny tyhle místa, tak to jsou všechno zóny supportu, kde se ten trh může zastavit. Proto bych raději tady volil long než short a to i přesto, že prostě tady máme retracement nějakých prostě 150 bodů nebo kolik. Myslím si, že je dobrá šance, že prostě zůstaneme v tom letom pásmu. Takže přátelé, to je pro tento týden všechno. Držím vám palce jako vždycky a těším se na příští týden. Mějte se, na skle.